Takže lidi, tady je Kogi a já vás vítám na mapě Faraon, Minecraft Faraon a jsem tu společně s Gamerem. Čau Gamere. Ahoj Kogi, můžu říct moje přání? Můžu říct tvoje přání, povědej. Což to? Ještě jednou řeknu ahoj, já jsem Gamer, pro ty, co mě neznají, tak točím Let's Play z Minecraftu stejně jako Kogi. Samozřejmě mám i svůj vlastní YouTube účet, youtube.com youtube.com/gamer a v aktuálním momentě tam probíhá soutěž o Minecraft giftcody, takže se nezapomeňte připojit, pokud máte zájem, kde vás vlastně žádám o takovou pomoc a zapojení do té soutěže trvá, pokud jste opravdu amatér, tak 5 minut a víc určitě ne. A pro ty, co se dívají na Kogiho teďka z mýho videa, tak se určitě podívejte na Kogiho videa a dejte mu odběr, točí let's play, ještě stream, jak se mi si to nepletu, že jo? No a pustíme se do toho, takže Kogi už nám představil tuhle mapu, jak už to asi čekáte, tak je to mapa s pyramidama, máš je načtený? Jasný, že jo, načtený, jedna pyramida, tam je něco, nějaká placka z něčeho, kterou nevidím, takže půjdeme asi tady, ne? No, asi jo, zkusíme s... Tak... Jak mi hraje krásná Minecraft hudba. Slimeové. Tak co to má vůbec za úkol? Někdy pravda jsem nečetl nic, co neviděl, jo. To je přesně tady. Au! Všechno tohle. To je secret, jo. Jo, jsem. Já taky. Počkej, já vypnu tu hudbu, protože to mě fakt rozčule. Tak. Ne, nebude to romantický teď. Romantičné to bude, říkáš. Počkej, tady nešlapej na to. Nebude. Počkej, zkus na to šlápnout, co to šlapu. Udělá. A tady jsou plameny. Je, počkej. Aha! Oh. Ono, tam musíš šlapnout a potom rychle si běžet. Jestli to chápu. Šlapu. Tak počkej. Počkej, to musí, ale jak potom se tam dostaneš? To je přímo pro dva? Ne, to je pro singláč asi. No, tak, tak asi. Tak hele, ty to, ne, ty jsi ninja, takže ty to budeš skákat sám a já běžím. Jasný, tak mi si zastoupí. Jo, jsem tam. Aha. No a pojď. Jo, tak jo. Já si to tady podívat, jestli tady není nějaký čudlík. A ne, není. Hele, a tady je taková tajný vstup. Jo, a jsem tam, kam jsem se asi dostat neměl. A to je... Tady je nějaká páčka, všimli se zí. Co tady asi nemáme být. Tady jsi měl zmáčknout tu páčku asi, víš, kterou jsem zmáčkl, a říkám. Jo, takže to je pro dva. Dolů. Hele, tady to jsou šipy, kterýma já střílet, ani nic nedělaj. Jo. Zajímavá mapa. Vybral jsi dobře. Tak, hele, bludiště. Super, mám rád. Jo, to mám taky rád, bludiště. Hmm. Maybe lever. Jo, maybe. No, ale není tam třeba, že můžeme něco rozbíjet, protože tady je jeden blok, který je úplně jinačí. Nebo ne, tam ji právě máme položit, ne? Maybe lever, podle mě. Teda. Všechno je napsáno. Ne, tady je, tady už jsi zmáčk, co se stalo. Otevřelo se to. Tam jak jsi byl? Jo. A jsou no, tu tak... dveře. Jo, jsem tam. Tak jo. Tak, o, páčky. Jo, super. Hej, tak to jsi dobře vychytal. Tak, ale čudek. Jsem nečekal, než trefím tu kůru. What? What? Asi jsme dohráli. No, otevři to. Rozbízdí. ne, kudy? Kudy? Tě umlátím maximálně tak torčku. Měli projít možná nějak rychlejš, ne? Asi to... No, možná jo, no. Asi možná, no. Či rozbím ty dveře. Tak je dobrý, no, jako to. O 30 let později. No. To tam můžeš přidat potom o 30 let později. To je zábava. Můžu do tebe strčit. No, jako zkusit to můžeš, ale je to úplně peaceful. Teda, je to úplně peaceful. Teda, aspoň na nás, jako víš, to není ten... Jo. Tak co? Kde je tady ty páčky, teda? Dělá tam něco?
Nic se nestalo. Tady to otevírá. Tak. Tak, zkusíme to zmáčknout. To jsem zničil, ale když tak. Nic? Víš, co to za mapu? Mě se neptej. Co, možná nějakou parkourovou, tyjo. Ale až se něco stane, tak řekni. No. Dobře, se ti dveře. Cítím, že tu je někde nějaký fail. Tyjo, tadyhle je kostek před mnou, to rozničit tím kreativem. Gamere, halo. No, já nevím, já tady zkouším mačka. Tam určitě vegetí na zemi, tyjo, někde. Tady nechá kopat kameny, tyjo. Tak to vykopej, Kogi. Jo, já rád, samozřejmě. A co to třeba restontorčky, to, co mám v ruce? Já nevím, ten ale noc. Už mám další dveře, tak pojď. Ještě tam jsou nějaký. Je tu prašu pojít na zemi. Jo, super. Mám takový pocit, že jsi tam nic nedělal. Kung fu panda. Tělá kung fu pandu, tyjo, pojď. Mě ten tvůj symbol na zádech připomíná kung fu pandu. Já nevím, ten skin není můj. Já jsem ho tenkrát asi ukrat. Před 7 měsíci stáhl. Ukrat. Spanet Minecraft, ale když se potom konečně tak to nikdy nenajdeš, takže už to asi nepoužím. Ale tady bylo to. Hele, tady jsi, tady je nějaký Afroameričan. Já nevidím, já mě se to zavřeli dveře. Ježíš, ty jsi přišel o Afroameričana s pěkným afrem. No vidíš, tak pojď, tady pojď, máme. Pojď se podívat na něj. Afroameričan, jo. Tam je zatím sklan. Afroameričan. Wow. Vidíš, pěkný, pam, jo? Tak s tím se musíš kochat. Takhle, šlápnu na tom, to bouchne. Jo, ono ti to zablokuje, no. Aha, tak už jsme na to přišli. Tady slyším pysny, ale nevím. Dobře, tak, to, tak teď to rozbitý. Tak. Mě obtěžíš ze zadu. No. Nešej na mě. Běž, nemám. Páčky. Fuck. Jo. Tak fajn. Ne! Ty jajzle. Vypál. No tak nechám po pointu tohohle teda. Ale budíš. Myslíš jako celý tý mapy? Jo, budíště. Tak já nevím, byla to nějaká úplně random mapa. Takže totálně... Si tu ztratím. Myslím si, že... Proč ty chodíš za mnou? A protože já se ztratím, chápeš? Já bych tě pak nenašel. Ale vypadá to, že jdu asi správnou cestou, nebo to bude hodně. Ale šel jsem správně na poprvé. No viděl, kdybych šel někam dopryč, tak už tě nenajdu. To je pěkný blok tohle, nevíš co to je za blok? Vypadá no, jako glowstone možná. Ale rozbíjí se to blbě, až bych řekl, že něco... Takže něco těžkýho. Ale vyhráli jsme. Minecraft Adventure. Co si děláš randu, ne? You win. But aha, jo, počkej, já myslím, že už je to konec. What about secret realms? Find all four... Nevím. Jo, diamanty. Najdi 4. Nerozumím tomu, co tam píše. Cože, stáhni to. Ne, tady máš, najdi 4. Najdi všechny 4, který ti dají odkazy ke stažení. Jo, místnosti. Jinačích světů, nebo mapů. Map teda. Já myslím, že už je to konec teda. Je, tady no, je to konec, jo. Tady to vede ještě nahoru, že jo. Kde? Jo, aha. Super, tak. Jo, dík, no. To máš záč. Já mám meč, ty ne. Ježíš, ty když držíš ten čip, tak... Vypadáš jak skin. A pojď už, já tě nebudu zavírat, pojď. Nejblbnul se, co? Ale máme čtvrtou ze 4. Mléko, chceš mléko? Nažer se mléka, nažer se. Jo, jasný.
Napiš mi na YouTube obsah čestky. A to jsme jako dohráli teda, jo? No. Tak to byla velmi záživná mapa teda. Mně se strašně líbila. Nevím jak gamerovi teda, ale to byla fakt luxusní. Hráli jsme ji asi 4 minuty. A teď se mi něco stalo, já nevidím. Já tě chci ušahávat, teďka nejsem vidět možná. Ty prosa, nejde. To už jsme jako dohráli teda, jo? Jo. Takže jako to, už to jako vypneme, jo? No, vypadá to tak. Takže my se s váma loučíme, děkujeme za vám za sledování téhle ultrasuprový mapy. Opravdu potřebujete nějaký skill, fakt to nedohraje každý amatér a je to asi jenom fakt pro taky profesionály, jako jsme byli my dva, že jo, Kogi? Jo, přesně tak. Máš chci něco říct, nebo můžu říct taky nějaké závěrečné slovo? Řekni nějaký závěrečný slovo, takže pak se k tomu závěrečnému slovu ještě vyjádřím já. Dobře, takže tato super mapa byla opravdu, úplně mě udivila, prostě byla úplně nádherná. Úplně logická, když tam se zavře ty písce, tak nese na nic udělat. A já teda doufám, že zkusíte se zúčastnit tady gamerovy soutěže o Minecrafty, myslím, že to Minecrafty jsou, že jo? No, soutěže o a že mu teda nějakým způsobem taky pomůžete a určitě se odejte do odběru, má pěkný video, takže určitě doporučuji. A co teda chci říct ty? Já bych chtěl říct jenom, že tady ta mapa, že bych jí dal hodnocení tak 9 z 10, mělo to pár much. Ale je jako jinak celku dobrá mapa. Samozřejmě děkuju s Kogimu za to, že mě v tom podpořil. A pokud se díváte z mýho videa, nebo pokud jste tohle video našli z mýho videa, tak mu ukažte nějakou lásku, dejte mu odběr. Yeah, děkuji. No a to je ode mě všechno. Tak jo, tak už se to asi rozloučíme, ne? No asi ano. Takže ahoj lidi. Čau, čus. Čau.